jako vždy nejdříve upoutávka na příště. Příště bude přednáška Terezy Nekovářové na polovské téma, bude se na jáma a kivadlo a bude to o neurobiologii vnímání času. A dnešního přednášejícího není třeba příliš představovat, protože je naším pravidelným hostem, jak sídlí o budovu dále na katedře experimentální botaniky, jak si myslím, biologie rostlin. Vyrůstající hvězdou naší nové psychologie, a to konkrétně tedy psychologie rostlin, a protože se na tu přednášku nemůžu dočkat, jak ji předám. Takže já děkuji za uvedení a začnu takovým, jak je mým zvykem, disclaimerem nebo omluvou. Jestli jste si někdo mysleli, že se tady něco dovíte o nové knize a mezinárodním bestselleru Petra Wohlleben'a, tak se nedovíte, ještě jestli si můžu něco vyměnit, tak se mě na něj ani v diskusi neptejte, protože než se k té knize budu vyjadřovat, chci si ji konečně napřed přečíst. A už se na ní těším. A mám ji v pořadí hned někde za jak se dělá evoluce novým vydáním. Takže zatím jako nebude to o Wohlleben'ovi, nebude to o záležitostech typu, řekněme, takové té metavědy, která se staví nad rostlinnou psychologií. Druhá věc, běží nám tady nějaký video na pozadí. To video berte jenom v této chvíli jako estetický doprovod k mému úvodu, protože a jako současně připomenutí toho, že když jsem tady povídala na příbuzné téma před přibližně 11 lety, taky jsem začínala tím, že mi tady v pozadí běželo takový video pro navození nálady. A bylo to video fitomorfních animovaných obludiček od nějakého výtvarníka. Kdybyste chtěli, myslím, že ho tu ještě mám a můžu ho třeba pustit pod diskusi jako podbarvení. Teď tady pouštím video, který nechávám zcela bez komentáře a slibuju vám jenom to, že v průběhu přednášky se dovíte, co to je. Ale je zjevné, že je to takový nějaký jako seriál, co se dá čekat od psychologů. Tak a teď teda přeci jenom za těch 11 let se trošku jako můj styl i v obsah toho ze přednášky vyvinul, takže místo toho, abych dávala high-tech animované video, tak dávám ručně malovaný obrázek, jako takové moto. A je to obrázek, který se v nenapodobitelné italštinou podbarvené australské angličtině, tak titul toho obrázku je Vegetarian Aberrations a autorkou toho obrázku je paní Monika Galliano. Výtvarnice, hudebnice, filozofka a ještě lecos jiného, jak uvidíte. Ale zatím tohle berte opravdu jenom jako předznamenání. A půjdeme tedy k tématu. Jsem tady po něco více než 11 letech, kdy jsme tady měli v roce 2006 přednášku na čtyři ruce s kolegou Žárským na téma a co když ho mají? Mohou být rostliny inteligentní, když nemají mozek? A tehdy jsem uváděla v tom roce 6 takové rodící se území, řekněme, na pomezí biologie, humanities a kdo ví čeho dalšího, zvané rostlinná neurobiologie nebo nauka o rostlinné inteligenci. Od té doby se věci trošinku pohnuli a já dneska taky zcela záměrně trošku stavím tohleto povídání jako povídání, kterých bude poměrně hodně jako portrétů s nějakýma komentářema. Bude to trošku o lidech a hodně o vědě. Tu oblast rostlinné neurobiologie nebo nauky o rostlinném chování v zásadě založili nikoli sami, ale tihle dva pánové. Přičemž jeden z nich, Fero Valuška, je náš téměř krajan a poměrně pravidelný návštěvník tady v Praze. A jinak ale působící především na univerzitě v Bonnu. A ten druhý je profesor Tony Trevava, působící, dokud nebyl emeritus, tak jako na plný úvazek v Edinburghu a teď už jenom tak jako trošinku jako emeritus, protože je to starý pán, ale velice živý starý pán. A ti přišli někdy na přelomu tisíciletí, přišli s takovým průlomovým nápadem. Tohle je, myslím, taková první vlaštovka celého pole. Komentář v Proceedings of the National Academy of Sciences, čili slušný časopis od Tonyho Trevavase, o tom, jak by se asi rostliny mohly učit. A
Bylo to samozřejmě komentář nějaký docela jako solidní molekulárně biologický práce o vápníku. A pak jako nad tím začaly vyrůstat různé jiné věci, zvané review od tého špána, Aspects of Plant Intelligence, který jako rozjelo tu lavinu a který otevřelo vlastně celou tu oblast toho, že bychom se mohli dívat na rostliny, řekněme, etologickým pohledem nebo neurobiologickým pohledem dokonce, jak tvrdí někteří, že to netreba vás. Samozřejmě ne každému to bylo po chuti. Rozvinula se taková poměrně čilá polemika, to znamená, různí jiní autoři do něj rýpali a on všim jako v různých časopisech kategorie Naturwissenschaften a Nature a tak podobně publikoval další a další přehledňáky o potenciální rostlinní inteligenci. Tady už jsme někde téměř u data té mojí přednášky. Tady do toho vstoupila druhá vlna, řekněme, Fero Baluška a spol. Štefano Vancuso, kterýho si pamatujte. Říkají, nejenom, že by ty rostliny mohly se jaksi chovat inteligentně, ale oni by mohli konec konců mít nějakou paralelu i některých aspektů nervového systému našeho. Čili přinesli tam tu neurobiologickou vlnu. Tohle to je teda pořád rok 2004. Pak jako tohle to už je poměrně podezřelý, když v trendech vyjde článek, který je na stránku i se seznamem autorů. A jediný jeho konstatování je, že prostě pan profesor Trevavas na starý kolena hlásá bludy. No, pan profesor Trevavas samozřejmě jako si to taky nenechal líbit. To už je, myslím, někde jako, ale trošku zase couval, že jsou to vlastně jenom metafory. Pak jako vycházely další, čím dál tím emotivněji teda laděný mezi titulky a nadtitulky a podtitulky a pan profesor Trevavas se odmlčel a už jsme si říkali, je to starý pán a bude to s ním nějaký jako špatný. Až do chvíle, kdy teda přišel tento pádný argument asi po 500 stranách, což je kniha velice dobrá, kterou máme tady v knihovně a kterou vřele doporučuju. A protože knihu máme tady v knihovně a vůbec jako je k sehnání, a asi teda se nebude překládat, protože se obávám, že lidi, kteří jako ocenějí, se všem všudy umějí anglicky většinou, protože to je jako opravdu poctivá vysokoškolská učebnice, když se takhle jmenuje, jo? Rostlinného chování a rostlinné inteligence, tak jako o tomhle tady povídat nebudu. Přeci jenom kromě toho, že vyšla teda ta kniha už před několika lety, tak celé to pole se jako někam ubralo i institucionálně. Já jsem připomínala tady Štefana Vancuse jako z té party okolo Fera Balušky, který přišel s tou záležitostí nikoli rostlinného chování, ale rostlinné neurobiologie. Pozor, rozlišujme. Chování je to, co zkoumají psychologové. Neurobiologie je to, co zkoumají takový ty neurovědci, co transformují myšičky zeleným fluorescenčním proteinem a pak jim dělají okýnka do lepčiček a strkají do toho konfokální mikroskop a objektiv a podobné věci. Tak Štefano Vancuso je momentálně šéfem Mezinárodní laboratoře rostlinné neurobiologie. Nebudu se to pokoušet číst italsky, aby se Zdeněk Kratochvíl a jiní, co umějí italsky, netvářili, ale je to Mezinárodní laboratoře rostlinné neurobiologie ve Florencii a dělá se tam, řeklo by se, taková v podstatě normální věda. Otázky toho, jakým způsobem rostliny vnímají své okolí, otázky toho, jakým způsobem, řekněme, rostliny používají elektrickou signalizaci, na co reagují. Trošku jako od té normální vědy, jako trošku aberrantně tam to, že je tam, řekněme, výraznější mediální přítomnost, než řekněme, u naší katedry experimentální biologie rostlin, ba i botaniky dohromady. A jako my jsme ještě neměli první stránku v Timesech, nebo ani v Týždni, což Fero Baluška měl po válku. Ale jako dělá se tam normální věda, která se publikuje v normálních časopisech, že jo. Scientific Reports je taková ta, řekněme, nižší střední třída asociovaná s vyšší třídou, to znamená, sedí to na serveru Nature. A má to recenzní řízení, říkají, že podobně rigorózní, akorát, že si nevybírají podle toho, jestli je to zajímavý, jenom jestli je to vědecky zdravý. Tak. Čili řekněme, že po těch 11 letech já bych shrnula to, že to, co bylo předmětem
čilé debaty, někdy i dost emotivní, tak se vyvinulo, utlouklo do takového docela konsenzu, který říká, že ano, rostliny využívají obecné signalizační mechanismy, podobné i některým z těch, které známe z naší nervové soustavy, používají elektrickou signalizaci, jontovou signalizaci, membránové váčky, které nosejí něco, a teď se dohadujeme, ale to už je technická debata, jestli auxin se vylejvá z váčku jako neurotransmiter, nebo jestli tam chodí receptory aktivní nebo neaktivní po těch váčcích, ale už jsou to otázky, ze kterých se dá jako vyvodit něco, na co se dá napsat grant a ten grant řešit a udělat z toho 4 publikace. Čili stalo se to normální částí rostlinné vědy. Současně teda původní společnost pro rostlinnou neurobiologii je pravda, že se přejmenovala na Society for Plant Signaling and Behavior. Důvod a časopis taky, a důvod je ten, že se blbě scháněli recenzenti, protože lidi jako nechtěli být asociovaní s něčím, co se takhle jako divně jmenuje a zavání nějakýma pavědama. Jako na druhou stranu je pravda, že na rozdíl od jiných mezních oborů, aniž bych se kohokoliv dotýkala, tak jako myslím, že to nepřitahuje až tak mnoho bláznů a podivínů a obzvláštníků. Jako nestalo se mně, že by po mně někdo chtěl, abych zařídila zamítnutí článku, kde je dokazován do 6denní stvoření nebo vyvracen Einstein nebo něco jiného, kdežto jinde se tohle stává. Tak, dále. Druhá část toho konsenzu je, že rostliny vnímají své okolí, že na to své okolí nějak reagují, že na ně reagují nejenom nějakýma bezprostředníma rychlejma reakcema, každý zná mimozu nebo každý zná tu netýkovku, co do ní cvrknete a ona střelí semena, což je mimochodem reakce v zásadě pasivní, to je napružený péro jako pastička na myši. Ale že na ně reagují i mnohem zajímavěji tím, že modulují a modifikují svou ontogenezi, že se rozhodují, a já neříkám, že k rozhodování je třeba mozek, ale že se třeba rozhodují, jestli má pupen vyrašit, jestli má kořen, jak si nasadit postranní kořeny, jestli se má jako spíš kvest nebo spíš dělat listy, co má být z nějakých pupenů, jestli mají zůstat dormantní a podobná rozhodnutí ty rostliny činí dnes a denně. A dokonce to vypadá, že je činí třeba i na základě nějaké své minulé zkušenosti, typu toho, že když ze severu neustále přicházejí silné větvy a větry a omlacují větve, tak přece proč tam zakládat pořád další a další pupeny, je lepší strčit to na druhou stranu. Jo, tento typ rozhodnutí zřejmě rostliny činí neustále. Teď je otázka, proč vůbec trvalo tak dlouho, než se k takovémuhle konsenzu došlo. A proč kolem toho bylo tolik emocí? No. A proč kolem toho pořád je tolik emocí? Teďka běží jako docela bouřlivá debata v literatuře o tom, jestli rostliny mají consciousness nebo awareness, a co je víc a co je míň, a píšou o tom lidi, kteří v podstatě vědí hodně o těch rostlinách a málo o té psychologii nebo naopak a nedají se dohromady a já už to ani nečtu. Já si myslím, že v této fázi je prostě na čase jít do primární literatury a udělat si tady takový journal club o jistém, nějak třeba pochopíte asi jak, subjektivně motivovaném panoptiku primárních paperů, který nějakým významným způsobem to pole utvářeli a utvářejí. Čili nedělám přehleďák, dělám pár case studies, což je vejmluva za to, když je člověk línej udělat přehleďák, anebo na to má jenom jednu přednášku a nikoli semestr. Tak, první věc. Proč trvalo tak dlouho udělat ten konsenzus? Do jistý míry za to může tahle knížka, která je velmi zábavný a příjemný čtení, který vás může i přivést k tomu, abyste si nějaké věci dohledali. Jediný průšvih je, když se čte jako literatura faktu. To je knížka, která se má číst jako něco napomezí science fiction a beletrie a pak je všechno v pořádku. Je to knížka, která dokonce vyšla recentně, byl na základě toho natočený film, ke kterému udělal muziku Stevie Wonder. Bohužel jsou tím pádem hlídaný autorský práva, nedá se to někde celý stáhnout, a když tak beze zvuku. Je to velice podivná taková kombinace, to, že ten obrázek vypadá v obou případech tak jako při jistým pohledu, že jo, Schweinem, ale Schwein, nestydatě, prosím vás, vpravo to je list v Kirlianově fotografii, nehledejte v tom nic jiného.
Mně to tak teď došlo, jak na to koukám. A myslím, že mu ještě museli vyretušovat střední žilku, aby to nevypadalo ještě hůř. Právě proto. Ale tahle ta kniha propojila, jako vyjádřila jistýho ducha doby toho přelomu těch 60. a 70. let. A vyjádřila ducha doby, která byla svým způsobem velmi zajímavá a svým způsobem taková trošku panoptikální, že jo. Předpokládám, že aspoň ti, kteří buď to jsou pamětníci, kterých asi moc nebude, anebo čtou věci obskurní, které se nedají brát příliš vážně, tak je tenhle ten, tak je tenhleto, tahleta doba nějakým způsobem osloví. Je to doba, kdy jistý švýcarský hotelier začal cestovat po světě a sbírat bizarní reliefy a snovat teorie o tom, jak naše civilizace založili. Mimozemšťani, to je Erik von Däniken tamhle nahoře s tím, s tou svíčičkou, jistě už měl baterku, ale na fotce to nevypadá tak dobře. Byla to doba, kdy vycházely knihy Carlose Castañedy, jakožto, u kterých není pořád jako jasný, co z toho mu někdo nakoukal, co z toho opravdu odpozoroval, co z toho si vymyslel. A je to v zásadě podobný žánr jako ten Secret Life of Plants, proto to tu ukazuju. Akorát, že jako Secret Life of Plants je o kytkách. Konečně tadyhle ten upjatý pán dole, který vypadá, jako kdyby do té doby nepatřil, tak do té doby patří velmi. A docela by mě zajímalo, jestli ho tu někdo poznal. Je jistý profesor František Kahuda, někdejší to ministr školství Československé socialistické republiky. A takto zakladatel Mentionové, a téměř jediný hlasatel Mentionové teorie. Čili je to doba, ve které kvetly různé obskurní vědy a ve které byly možné různé jako obskurní vědecké přístupy, z některých buď nic nezůstalo, nebo naopak něco zůstalo, nebo je nám líto, že se v nich nepokračovalo. Byla to taky jediná doba, kdy jako lidi občas lítali na měsíc a i se odsaď vraceli, někdy s potížemi vys Apollo 13. Byla to taky doba, kdy v roce 69 pod záštitou armády Spojených států jakousi partu napadlo propojit 4 pracoviště na západním pobřeží, teda 3 na západním pobřeží a dokonce jedno až v Utahu, počítačovou sítí, který tenkrát říkali ARPANET, posléze se z toho teda vyvinul internet. A taky to byla doba, kdy nevím, jestli tuhletu dvojici jste někdy o téhle dvojici slyšeli, ale ano, to je dárkyně. Ta paní nahoře je Denis Darvol a ten pán dole je Louis Vaškanský, který si nechal transplantovat její srdce, i když věděl, že je to pokus, který nemá šanci přežít, ale on tak jako tak umíral. Ta paní to do toho mluvit nemohla, protože tu přejelo auto. Jako měla bych tady mít fotku jako dalšího hrdiny toho jejího manžela, který teda s transplantací souhlasil. Ale prostě byla to doba, kdy se začínalo s odvážnýma medicínskýma a technologickýma postupama a kdy se jako lidi možná jako míň báli toho, že se s nima bude někdo soudit. Ale to je taková poznámka na okraj. Tak a teď jsme v téže době a teď jako se obávám, že do toho příběhu začínají vstupovat nějaký temný síly. A to jako opravdu temný síly. Mám na mysli tadyhle toho pána, Cleva Baxtera, psanýho takhle podivně, který, jak vidíte z těch dat, tak jako dožil se, řekněme, průměrného věku výkonného rostlinného biologa, i když, že jo, tam jako, že jo, když si vybavíte Němec, Prát, Haberland, jako všichni těchhleti pánové to dotáhli v plném zdraví, tak jak jako poměrně nejmín do 90, ne-li do stovky, tak protože s těma kytičkama pracoval a ono to prý jako přidává na zdraví. Nicméně je to pán, který měl původně úplně jinou profesi, protože to byl agent CIA a to specialista již od mladých let na využití moderních psychologických technik. Rozumí se specialista na detektory lži, vývoj detektorů lži, výslechy na detektoru lži, ku podivu ne na to, jak oblafnout detektor lži.
Takže on někdy od roku 1948, teda už jako co by armádní mladíček, byl u té CIA a postupně se jako vypracoval. Postupně se vypracoval na to, že v těch 60. a 70. letech už jako spíš už jenom řídil a školil ty další agenty. Nevím, jestli fakticky někoho vyslýchal a vysedával teda v té své pracovně s tím detektorem a podle všeho se dost nudil. Jako oficiální životopis, který založil si taky... Založil si tedy nějakou takovou polosoukromou školu na cvičení operátorů detektoru lži, kteráž to škola existuje dodnes. A přijímá žáky a inkasuje od nich. Sídlí tuším ve Washingtonu. Každopádně, řekněme v 60. letech, kolem toho roku 68, už měl za sebou více než 20 let výzkumu v aplikacích psychogalvanického reflexu, to znamená změn vodivosti kůže v závislosti na tom, co se děje ve vaší mysli a emocích, ve studiu chování. Známá je zejména jeho práce kolem detektoru lži, co všechno, jak školil ty agenty. O CIA se tam v tom oficiálním životopise nepíše, což se asi nějak úplně neslušelo, nebo to neměli rádi. Také jako vládní svědek ve výzkumech pomocí detektoru lži. Jinak možná stojí za to udělat trošku odbočku k té technice. O co tam teda jde? Jde o to, že je to teda přístroj, který dokáže měřit řadu fyzikálních parametrů v podstatě neinvazivně, takže jako na člověka různě jako nalepějí a gumičkama a suchýma zipama připášou na různá místa různý elektrody, které něco měřejí. Takže kromě jako všeobecného diskomfortu, že na vás jsou nalepeny nějaký měřáky a že vám někdo klade nepříjemné otázky, tak se vám nic neděje, z osobní zkušenosti to teda nevím. A je to metoda, která má jako po právní stránce takovej jako v různých zemích různý status. Třeba v Americe existují publikace, které přeložili vyloženě pod záštitou Národní akademie věd, udělali komisionálně teda posouzení toho, nakolik je ta metoda použitelná, teda metoda, která vychází z toho, že nějakou nervozitu, nespokojenost, nejistotu vznikající třeba z toho, že lžete, že převádí do nějakých odečítatelných parametrů. Závěr teda této komise byl, že u specifických incidentů, to znamená, ptáme se na konkrétní otázku typu rozbil si to okno nebo ne, takže se vysoce signifikantně pozná, jestli odpovídající osoba mluví pravdu nebo lže, že vysoce signifikantně tedy koreluje to, co odečte ten test s tím, co je doloženo třeba jinými metodami, včetně třeba dobrovolného přiznání v pokusech nebo včetně nezávislých důkazů. Ale že tedy sice ty výsledky jsou vysoce signifikantně nenáhodné, ale zdaleka nikoli perfektní. Samozřejmě ta metoda se používá se i u nás, občas to projde do novin, zpravidla tak, že někdo nabízí, že se nechá na detektoru lži třeba i testovat. A současně se nabízejí všelijaký firmy. Tadyhle teda ta cena není úplně aktuální, těch skoro 300 tisíc, nevím, jestli z DPH nebo bez. Protože tu cenu jsem si opatřila, když jsem o tom měla přednášku někdy před 5 lety. A pak jsem se pokoušela najít aktualizovanou a zjistila jsem, že za českým trhu už není v prodeji, byl na slovenském a v přepočtu to vyšlo velmi podobně. A je pozoruhodný, že tam byla furt ta samá nekvalitní fotka, furt toho samého typu, takže nevím, nakolik je příslušný obchod důvěryhodný. Nicméně existuje řada důvěryhodných obchodů, tohle je sice náhodou taky slovensky, ale není to ze stejných stránek, že spousta teda firem a detektivních kanceláří a všelijakých jako security firem vám nabízí, chcete si nechat své zaměstnance otestovat na detektoru, že jestli vynášejí nebo nevynášejí zapakatel jako standardní cena, já nevím, 15 000 za osobu, v takovýchhle řádech se to pohybuje. Můžete si udělat nějakou jako smlouvu na větší jako opakovaný a podobně testování. Tak, že tohle je část jako těch fakt, pak jako jsou jiné věci, že existují jiné publikace od jiných spolků, nevím, jaký důvěryhodnosti, ono vůbec celý tohle polo je poměrně zatížený otázkou toho, nakolik důvěryhodná je informace. Informace je důvěryhodná tak jako její zdroj, důvěryhodnost zdroje velmi snadno se dá jako velmi často se jako nedá pořádně posoudit. Když něco prošlo komisí National Research Council, tak je to asi,
asi jako důvěryhodnější než nějaký občanský sdružení, který se neopírá ani za jednu publikaci, ale kdo ví. Nicméně tenhle ten citát je z této publikace, nikoli z této. Že jakožto metoda pro screening bezpečnosti spolehlivosti zaměstnanců je ta metoda zcela nepoužitelná nebo zcela nevhodná, protože příliš mnoho věrných a pravdomluvných tam vychází negativně a naopak příliš mnoho významných bezpečnostních rizik není detekováno. Ono to funguje v podstatě na tom, že to objektivizuje takovou tu věc. Zkoušíte študáka, ty, kdo zkoušeli, nebo jste u zkoušky, co by študák. A víte, že člověk je někdy u zkoušky vyklepaný a že je to na něm poznat. A to je asi tak všechno. Ale já nevím proč. Jestli je to proto, že dotyčná, kterou vidím poprvé v životě, je šílená trémistka při jakýkoliv zkoušce, že si vytáhla otázku, kterou neumí, nebo že dělá první ústní zkoušku v životě, to už nevím. To už je moje interpretace, která může být špatně. Podobně je to s touto metodou. Druhá věc je, že testy, nebo jaksi přesnost výsledků testů na detektoru lži, čili poligrafu, se dá degradovat nebo nějak jako vyrušit prostřednictvím cílených protiopatření. Pokud jde o cílená protiopatření, tak tadyhle můžeme ocitovat tohoto pána. Říká, že nějaký major, jehož jméno si už nepamatuji, ale jako dá se dohledat, že se jmenoval Dufek teda, mi v tehdejším zdravotním středisku ministerstva vnitra v Krakovské ulici radil, že když si lhát, musím se plně soustředit na něco příjemného a uklidňujícího. A představovala jsem si, že si pochutnávám na dobrým makovým koláči. V případě úplně nevinné otázky doporučoval myslet na něco nepříjemného nebo vzrušujícího a fungovalo to, protože opakované testy na detektoru lži jsem CIA zvládal bez problémů. Hodně záleží na tom, kdo váš výslech na detektoru vyhodnocuje, jestli je chytřejší než vy nebo ne. Tak první věc. K otázce spolehlivosti zdroje. Nakolik spolehlivým zdrojem může být někdo, o kterém asi jediné dvě spolehlivé informace jsou, že teď je to jako pán přes 80, který bydlí v Dolních Břežanech a dává rozhovory různým médiím. Druhá spolehlivá věc, že byl po jistou dobu mezi lety, řekněme 1972 až 1984, minimálně trojitým agentem, a to v tomto pořadí STB, KGB a CIA. Čili o spolehlivosti zdroje je to prostě paradox kréťana v praxi. Nicméně, co se dá dohledat, že jako ty těma testama při nástupu do CIA procházel v roce 1972 a ten, kdo si, o kterém se tu teda tak jako vyjadřuje někde i květnatěji, že nebyl chytřejší než on, je dost dobrý, že nebyl-li to osobně pan Cliff Baxter, tak to mohl být aspoň nějaký z jeho prvních žáků nebo z těch jím vyškolených žáků. I podle toho, jako kde ty testy dělal, kdy ty testy dělal, u jaký instituce. Takže jako ty nitky se někdy propojujou takovým ne úplně standardním způsobem. Jak jistá fyzická podobnost, zejména za mlada s Václavem Klausem starším, je čistě náhodná, i když někdy v dějinách byla mylně interpretována. Říkají obě strany, že mylně. Tak ale vraťme se k Baxterovi a k tomu, jak teda seděl v tom kanclu ve Washingtonu a neměl koho testovat a nudil se a vařil si kafe. A napadlo ho, že když tam má ten citlivý měřák, takže by si mohl zkusit, co to udělá, když ty elektrody místo na vyšetřovanou osobu naměří na dracénu v květináči, nebo co to měl, dracénu nebo filodendron. Tuším, že dracénu, ale pak dělal i na filodendronech a na monstéře, což je ten filodendron. A zjistil, že když připojí elektrody, zapne zapisovač a pak kytku zaleje, takže ona mu udělá velice podobnou křivku, jako dělá lidský subjekt, když je nějak příjemně emocionálně vzrušen. Takže jako podobnost možná čistě náhodná, možná nenáhodná, ale tohle je jeho originální záměr teda. Z jeho publikace, teď už se dostáváme do té primární literatury. Já nevím, co je to měřítko. Ne, tadyhle je. Já mám 0,4 minut, takže tohle asi budou minuty, no. Je to teda záznam pořízený v únoru 66, takže pěkně dávno. To měřítko tam je, ano, tadyhle je stimulus, tadyhle je ta vlna.
a tadyhle bylo někde zalití a taky vlna. Takže ono ho to napadlo, že teda bude zkoumat, na co všechno vlastně ta kytka může reagovat. A téhož dne, nedlouho po třetím, opravdu téhož dne, jo, tak pozor, tohle to je 13 minut a 14 minut, čili tlustý čáry jsou, tady je jeden, nebo 13 minut, 14 minut, minuta je celý tohle. Tak jeho napadlo, jak by teda ta vracena fungovala na nějaký nepříjemný nebo nebezpečný stimulus. A první věc bylo, zkoušel o ní jenom jako na ní poťukat, tep, jo, contact plates with pen, prostě nějak zaťukal na nějakou, zaťukal perem na talířek s podhrnečkem a ta kytka, jako kdyby to slyšela, tak nějak jako poskočily ty záznamy. A pak začal uvažovat o tom, jestli by nemohl tej rostlině administrovat nějaký jako nepříjemný až ohrožující stimulus. A ku podivu se mu takhle šíleně jako rozklepala ta křivka v okamžiku, kdy jenom pomyslel na to, že by tej draceně mohl připálit list zapálenou sirkou. Neudělal to, jenom na to pomyslel v té chvíli. Takže jako má telepatickou kytku. A pak teda si opravdu došel pro tu sirku, a v zásadě ten list left examination room for the match a ta kytka byla celá vyděšená, čára prostě mimo a do chvíle, kdy už si to přines tu sirku a tadyhle ji zapalil, tak už v podstatě rezignovala a udělala jenom takovou jako ve srovnání s tím malou vlnku. A jako ten článek je dlouhý a těchhle těch záznamů je tam strašně moc. Nebojte se, nebudu je probírat všechny, tohle byla jenom taková ukázka. Tak a postupně se tedy dopracovával k dalším a dalším jako nápadům, co by mohl dělat a položil si otázku, jestliže ta rostlina tedy umí číst moje myšlenky, například to, že uvažuju o tom, že bych jí připálil list, tak jestli pak ona by nedokázala dokonce vnímat, že se něco děje, nějaké jiné živé bytosti v jejím okolí. A ku podivu to, co by napadlo na Šince, jakože že pojí řetkvičku nebo něco takového, tak toho nenapadlo. Jestli jako jeho dracena vnímá, že sesterská rostlina, teda řetkvička, je právě pojídána. On udělal strašně složitý a sofistikovaný experiment, kdy si pořídil žábronožky, takto používané jako nějaký krmivo pro rybičky nebo nějaký dafnie. A v sousední místnosti dal asistentovi časový rozpis, kdy má házet skumavky se žábronožkama do vody a sledoval, co vroucí. A sledoval, co mu v té době dělá záznam teda detektoru lži připnutýho. Teď to myslím, že to bylo už na tom filodendronu a ne na té původní draceně, kterou tak jako všelijak tu jí povařil, listu jí připálil a už byla taková nějaká jako opotřebovaná těma pokusama. Ale udělal takovouhle sérii experimentů, hodnotil tedy odpověď detektoru kvalitativně, odpovídá, neodpovídá, přičemž to kvalitativní hodnocení je otázka expertního pohledu kvalifikovaného znalce, který jako pozná, že subjekt myslí na něco příjemného, jako třeba na makovej koláč a tím pádem už jako vyvodí, že když myslí na něco příjemného, jako třeba na makovej koláč, takže teda asi nelže. Tak, ale tak jako co z toho vyvodil pan Baxter, osobně tomu asistentovi snad ani jmenovitě nepoděkoval, ono taky možná, že totožnost asistenta byla utajena a kdyby nebyla, tak by asistent měl průšvih v pracovní době a tak dále, tak vyvodil z toho tedy závěr ten, že signifikance těchto experimentálních výsledků poskytuje důkaz o existenci dosud nedefinované primárního vnímání v rostlinném životě a indikuje, že ukončení života živočicha, takhle formulováno uvaření žábronožky teda, může sloužit jako vzdálený stimulus pro demonstrace této schopnosti a ilustruje, že tato schopnost může být nezávislá na lidské mysli. To znamená, nečte to jenom moje myšlenky, ale je to i to, že umírá žábronožka. Četli jste někdo od Umberta Eka Ostrov včerejšího dne? To je sympatetický prach, jak vyšitej, že jo? A najednou s tímhletím on přišel a publikoval to v recenzovaném časopise. A to v recenzovaném časopise jménem International Journal of Parapsychology. Pozor, jo?
Nicméně přesto, že to bylo v takovýmhle jako divným časopise, tak pochopitelně to vzbudilo reakce v časopisech, který mají taky jako v názvu své zaměření a v podstatě předem dáno, jak ty výsledky mají vyjít, typu Skeptical Inquirer. Ale jako nejenom to, ona totiž tahle ta záležitost byla natolik jako zase mediálně poměrně profláknutá, až do toho přišel ten Secret Life of Plants, asi ještě v téhle době ne, protože tohle byl rok 75 už jo. Takže ono to bylo poměrně mediálně proslulý a posléze docela i jako významní učenci se pustili do toho, že se pokusili ty Baxterovy pokusy se vším všudy zreprodukovat podle jeho návodu a opublikovali ty jako Letter in Science. Takže tím pádem to přestaly být obskurní plátky typu Journal in Parapsychology. A byl z toho teda článek v Science, který ovšem říká jenom to, že se jim nepovedlo zreprodukovat Baxterovy výsledky. A nevím, jestli existuje nějaký jiný jako článek v Science, který je o tom, že někomu něco vyšlo negativně. Možná o studený fúzi ještě něco podobného, to nevím, to jsem nesledovala. Rozdíl zásadní byl ten, podle mě úplně nejzásadnější byl ten, že ten pokus udělali jako double blind. Jo? Že jak ten, který odečítal, tak ten, který tam házel ty zkumavky, věděl, že vhozena zkumavka číslo 17, ale nevěděl, co v ní je, to věděl ten třetí, který připravoval ten pokus. A samozřejmě měli tam taky jako vyšší počty pokusů a kontrol a měli tam pořádnou statistiku a hlavně tam měli teda to double blind uspořádání. Čili nebylo to tak, že vyhodnocovač té stopy věděl, že v této chvíli byla vařena žábronožka a pak to v tom našel. Byl to solidní double blind pokus. Ale jako jistě pochopíte, že po téhletý jako záležitosti a po tomhletom příběhu, který se vlekl, jak tady vidíte, 7 let. Takže už se opravdu nikomu nechtělo po celou jednu generaci pouštět se do studia rostlin psychologickými metodami a to dokonce ani těma high-tech, jako je detektor lži. A musela v podstatě vyrůst generace, která tohleto nepamatuje, aby se do toho někomu chtělo. Že tady ten závěr, no to je poctivý článek, jo? Že testovali hypotézu primární percepce tak, jak ji předložil Baxter roku 68, zaznamenávali elektrickou aktivitu listů filodendronu, zatímco náhodně házeli do vroucí vody, buď to teda pipetové špičky obsahující žábronožku, anebo bez žábronožky. Podmínky nastavili podle Baxtera, anebo dokonce tak, jak se s Baxterem ještě domlouvali, jak on to dělal. To jako byla to taková ta noblesní doba, kdy ty odpůrci spolu fakt mluvili. On jim radil, jak to mají udělat. A ty data analyzovali při 5 nezávislých pokusech, každý ze 4 kytek, každý u 5 žábronožek a 2 kontrol, 2 statistické metody a dokázali teda tím double blind pokusem, že jako nic. A tím pádem bych řekla, že celý to pole se přestěhovalo výhradně na parketu různých new ageáků a naopak kdokoliv by se něčím podobným v dané generaci chtěl v rámci standardní vědy zabývat, tak jako byl za new ageáka. No a teď nám do příběhu vstupuje paní Monika Galliano, tak to autorka toho obrázku, jak říká muzikantka, ale hlavně svým hlavním povoláním je to Research Associate Professor in Evolutionary Ecology na Univerzitě Západní Austrálie, jinak je to taky žačka Stefana Mancusa, velmi sympatická paní, která píše jednak takový polofilozofický články, řekněme, který jako s kterýma moc nesouhlasím. Ale jednak taky je jedna z mála, kdo opravdu dělá pokusy. A ty pokusy jsou hodně zajímavý. Tak první, s čím přišla, byla velmi jednoduchá otázka. Mohou se rostliny opravdu individuálně učit? A já jsem tady před těmi 11 lety povídala o tom, jaký je rozdíl mezi tím učit se versus jenom vyhodnocovat nějaký nahodilý stopy jakožto připomínku něčeho. Jo? Ale mohou se opravdu učit, tak vezměme nejjednodušší etologický model studia učení a to je habituace. Když připomínám v podstatě wikipediovskou definici, habituace je učení, které je nutné k tomu, abychom ignorovali podnět, který se nám stal známým a irelevantním. Bydlíte u železnice, nevnímáte, že okolo jezdí vlaky. Jo?
nosíte hodinky, které tikají, vůbec nevnímáte to tikání. Prostě naučit se ignorovat podnět, který přichází v opakovaně a v podstatě ztratil jakýkoliv význam. Tak umí tohle Kytka? Pro tento případ vzali známý to etologický model citlivku, čili mimózu pudiku. Pro ty, kdo ji neznají, je to taková ta krásná Kytka, kterou pošimráte a ona reverzibilně zavře listy. Reverzibilně proto, že je to poměrně rychlým pumpováním vody přes buňky na rozhraní teda řapíku a listu, který se vlastně tou vodou dokážou napumpovat a natlakovat, takže to působí jako takovej tlakový polštář, který ten list zahne tam nebo zpátky a zase tu vodu je možný vypumpovat do mezibuněčných prostorů. Stojí to nějakou energii, ale je to zcela vratná záležitost, která je poměrně rychlá a probíhá před očima. Že pošimráte mimózu nebo ji nějak mechanicky stimulujete, ona sklopí listy. A teď tady ta paní Galiano si udělala takový stolní aparátek jako malej bungee jumping z výšky 15 cm pro květináč se sazenicí mimózy. Takže definovaným způsobem mohla mechanicky stimulovat ty rostlinky, takže je pustila na nějakou pružnou podložku na molitán z výšky 15 cm a tam to jako v nějakém rámečku ještě trošku poskočilo. Na takovýhle stimul, když to udělá jednou, tak ta Kytka prostě zavře listy, je to zřetelně vidět, může ji potom vyfotit a může dokonce na té fotce měřit, jak moc ty listy zavřela. Takže je to kvantitativně hodnotitelný. A teď postavila si pokus, kdy sledovala jednak to, jestli opakovaná stimulace tímto způsobem zapříčiní to, že se rostlina stane vůči tomuto způsobu ovlivnění necitlivou. A samozřejmě musela ošetřit, že to není proto, že se naprosto utahala a už nemá čím pumpovat a že stále teda reaguje na jiný podněty, které nejsou tohleto zapřesení nahoru dolu. A dále sledovala, pokud se tak stane, pokud se stane necitlivou, jak dlouho jí trvá, než to zapomene. A pak ještě další věc, která je poměrně zajímavá, jako řekněme evolucionisticky, nakolik záleží na tom, jestli je v podmínkách, kdy musí šetřit každou molekulou cukru, anebo v podmínkách, kdy si může dovolit být rozmařilá. Tohle to regulovali tím, že ji nechávali buď to jako lehce hladovět na světlo, anebo naopak ji drželi plně osvětlenou. Že ještě porovnávali, jak snadno se učí a odnaučují Kytky, které byly pěstované za plného osvětlení a při takovým jako osvětlení na hranici strádání. Poměrně velký počty paralel v podstatě v každém pokusu, myslím, že nejmenší měli asi 8 na paralelu, někde i 28, že je velký populace, dobrá, dobře udělaná statistika, poměrně jako hezky udělaný pokus designově. Tak a co jí vyšlo? První výsledek, jeden stimul, žádný stimulus, Kytka, která pouze jednou si takhle poskočila, tak zavře listy a prostě, když se k ní za týden vrátím, tak zase zavře listy a nic. To jako není zajímavý, na tomhle mohli tak jako etablovat baseline. Pak ale zavedli opravdu jako sezení, kde tu Kytku cíleně trénovali. Cílené trénování rovnalo se prohnat tu Kytku 60 stimuly opakovanými po asi 5 až 10 vteřinách dvakrát po sobě. Jo? A tohle to pak opakovali po několika hodinách, nebo hned, nebo... Jo? Čili tadyhle mají škálu, teda, která není jako přímá, teda lineární, je to v podstatě škála kategoriální. Kytka, která nebyla vytrénována, jednou ji pustili, tak na ose y ty procenta je, kolik procent plného otevření listových čepelí měla po tom zákroku. Jo. Čili poprvé, když ji jenom pustili, tak ona se zavřela a zůstalo jí v průměru 20% listové plochy vystavený. Čili čím níž, tím víc jsou listy zavřený, čím vejš, tím méně jsou zavřený. V čase nula ji prohnali prvním kolem tréninku 2x60 stimulů. Těch 2x60 stimulů mělo za následek to, že po skončení té druhé rundy už ta Kytka měla mezi 50 až 80% normální plný listový plochy. To znamená, zavírala se mnohem míň. A ještě důležitý je to, že se jakoby
mnohem citlivěji nebo mnohem intenzivněji habituovala nebo možná víc utahala a méně zavírala, pokud byla držená za hladových podmínek. Žlutě jsou ty, které byly málo osvětlené, červeně jsou ty, které byly hodně osvětlené. No a pak tyhleto trápení nebo trénování opakovali po 10 minutách, po hodině, po 2 hodinách, po 4 hodinách, po 6 hodinách. Furt se jako nic nedělo, potom 60krát puštění z výšky, teď krtce zůstaly otevřený listy. A po těch 6 hodinách, místo toho, aby si zatřepali takhle, A ejhle, nebyla utahaná. Opět se vrátili k vertikálnímu zatřepání a přes zůstaly listy otevřený. Takže ta rostlina se opravdu habituovala na zcela konkrétní stimulus a byla schopná ho odlišit od jiného, byť i taky mechanického stimulu. Tohle je jako první takovejhle jako hezký výsledek. Druhá věc je, poté, co jí takhle natrénovali jednorázově, jenom tím prvním prohnáním teda těma 120 cyklama, tady máme výchozí bod 0 netrénovaný kytky, trénovaná z vysokého osvětlení, trénovaná z nízkého osvětlení. Tak a teď co se stane, když ji nebudeme trápit dál, jenom počkáme 6 hodin a zopakujeme ten pokus. Výsledek je, pamatuje si, že byla trénována, že ignoruje to třepání. Pamatuje si to dokonce, zejména pokud byla z těch hladových podmínek, tak si to pamatuje i po 6 dnech. To, co byla z těch sytých podmínek, ta už to zapomněla, ta nebyla pořádně naučená, nebo prostě ta si to nepodrží tak dobře. Ale je tam prostě zřejmě v závislosti na té energetické náročnosti. Oni to vykládají tak, že jak pamatování, tak zapomínání je nějak energeticky náročný. Takže ve chvíli, kdy ta kytka je v energeticky omezených podmínkách, v podstatě hladová, tak jí nestojí za to vyčerpávat se tím, že bude zapomínat. A podrží si tu paměť. Je to samozřejmě velmi spekulativní vysvětlení, ale tohleto pozorování jako máme. Tak a jak dlouho ta paměť vlastně trvá? Tohle to je teda docela takový složitý obrázek, který budu ráda, když jako pochopíme a když se mi podaří vás jim provést, aniž bych se do něj zapletla. A zase začátek stejný. V 0 minut prostě necvičený kytky, které se zavírají, v 0 minut cvičený kytky, které se zavírají míň a zase podle toho, jak byly a nebyly osvětleny po 6 hodinách, to je ten minulý graf, jeho levá půlka. A teď počkali nikoli 6 hodin nebo 6 dnů, ale měsíc. A ještě po tom měsíci těm kytkám vyměnili kultivační podmínky a sledovali, jestli vlastně v době toho zapomínání, v době toho vzpomínání, kdy vlastně mají hladovět, aby drželi dobrou paměť, vyšlo jim teda, že vlastně po té výměně těch podmínek, že se všechno srovná. A důležitý je to, že při opakovaném trénování po těch 28 dnech, po tom retestování, že ty kytky velmi rychle zase najedou do toho habituovaného stavu, že si budou pamatovat, že se nemají zavírat a opět nejsou vyčerpaný. Opět, když s nima zatřeseme jiným způsobem, tak reagují naprosto bezvadně a naprosto bleskově. Čili ta paměť je dlouhodobá, je v řádu opravdu jako 28 dnů a v zásadě rostlině nedělá dobře být neustále přesycena světlem. Čili je to, řekněme, závěr z toho pokusu. Podle mě naprosto úžasná věc, opublikovaná v časopise, sice to není science, ale je to aspoň ekologia, v roce 2014 jako originální článek s tímto titulem. Dočkal se nějakého ohlasu a já jsem to považovala za záležitost naprosto průlomovou a naprosto novou až do chvíle, kdy jsem narazila tady na toho pána, ne teda osobně, ale přes nějakou korespondenci a přes nějaký jeho text, který jsem četla. Charles Abramson, jinak je to teda etolog, který se zabývá převážně včelama, přednáší etologii a píše přehleďáky. Tak z jednoho jeho přehledového článku jsem se dověděla, že Monica Galliano zdaleka nebyla s těmahle pokusama z habituacího mimozy první. A že úplně první práce na tohle téma byla publikovaná už v roku 1965. To znamená ještě před Beckstrem a v neformálním podivném periodiku cyklostylovaném jménem The Worm Runner's Digest, což byl Informative Journal of Comparative Psychology published regularly by
Planaria Research Group of the University of Michigan. Jestli k vám taky probublaly takové ty zprávy, zase mediálně, jak cvičený ploštěnky dáme sežrat necvičeným ploštěnkám a oni budou, a ty necvičený pak budou cvičený, tak to je tato parta, která vydávala taky ten žurnál. A bohužel se mě nepodařilo tadyhle z toho čísla sehnat nic jinýho než ten obsah, ale schválně jako publikovali v tom lidi, kteří nejsou jako úplně okrajový, jo. Book review Kestnerovy knihy od Karla Pribrama, tam třeba v tom vyšlo. Tak jedna z prvních prací tady v tom článku je teda už sedmý svazek, dokonce to prodávali a zřejmě ani Berňák je nesekýroval za $1.50 za kopii. A tak od Holmesa a Greenberga Learning in Plants, podařilo se mi dopracovat se jako abstraktu k tomu a je to teda pokusy s habituací o mimóze, ale v podstatě je to článek spíš jako programovej než výsledkovej a kladoucí otázky. A nějaký výsledkový články v tomhletom periodiku pak od nich byly taky, a jak říkám, blbě se to schání. Co jsem sehnala, byla až práce z roku 72, která na to navazuje a která vyšla taky jako v poměrně slušný behavioral biology. A kde ti autoři říkají, že mimózu je možný habituovat na to, aby ignorovala buď to mechanickou nebo elektrickou stimulaci a že když je habituovaná na jedno, tak neignoruje to druhý. Čili jako hlavní přednost nebo chyba, jak to ve Moniky Galliano je, že nečte starou etologickou literaturu z 60. a 70. let, že kdyby ji četla, tak by zjistila, že vlastně objevuje už objevené a nebyla by motivována posílat to do té ekologie možná. A což jako by bylo špatně, takže zase je dobře, že to tam poslala. Tak. A teď jako když už jsme u těch jako portrétů, tak nevím, jestli si pamatuju doslova, možná mě Jarda opraví, ale v diskusi na té mojí přednášce před 11 lety přišla zvota, si řekl něco jako, že tomu nebudeš věřit, dokud někdo u rostlin nedemonstruje podmíněný reflex. A ejhle. Datovaný je to dobře, protože program Švačku je dostupný. Datem jsem si jistá, citátem nikoli. A ejhle, Scientific Reports, prosinec minulého roku, parta okolo Moniky Galliano, a má tam článek o Learning by Association in Plants. A opravdu jaksi asociativní učení, není to sice podmíněný reflex, je to možná ještě víc. Prostě je to podmíněný reflex v zásadě. Naučit rostlinu, aby se dala dohromady dva některak nesouvisející podněty a reagovala na ně jako na celek, nebo jako, že k sobě nějak patří. A k tomu patří teda to seriální video, který vám tady běželo na začátku. A souvisí s designem toho jejich experimentu. Jejich experiment vypadal tak, že měli mladý semenáčky hrachu v neprůhledných květináčích, normálně v půdě, velmi mladý semenáčky. A pak předpěstovaný týden, tadyhle ty zkratky, to používám v naší notaci, prostě standardní dlouhý den, světlo 16 hodin, tma 8 hodin. Čili standardní skleníkový pěstování, pěstovali si hrách. Pak ten hrách strčili v těch květináčích na 3 dny do tmy s tím, že mu svítili jenom hodinu. A tu hodinu na něj svítili ještě k tomu modrým světlem, což jako kytky velice dobře vnímají. Modrým světlem přes takovýhle aparátek, který tam máte zobrazený. To je kanalizační koleno, takovýhle rozdvojený nebo rozdvojka. Takového průměru, aby přesně do toho dole pasovalo ten květináč a nepronikalo světlo, nebo aby to pasovalo do květináče. A teď ten hrášek, který ještě malej, má na vybranou, že jako může růst, může se naklánět do jedné nebo do druhé nohavice té roury. A teď měli uspořádání, když v obou těch nohavicích měli teda větráček z počítače a modrou letku. A k tomu měli program, který to různě podle nějakého foršliftu zapínal. A to tak, že měli rostliny. Vždycky to bylo tak, že napřed chvíli foukal ten vzduch a pak se rozsvítilo světlo. A pro jednu skupinu těch rostlin vždycky vzduch a světlo šly ze stejné nohavice a pro tu druhou skupinu vzduch a světlo šly vždycky z opačné nohavice. A šlo o to, že tu rostlinu trénovali na to, aby věděla,
že ten směr, ze kterého fouká, bude informace o tom, z které strany bude světlo. Přitom se jako ví, že rostliny vnímají to foukání, vnímají otřesy a ví se, že rostliny velmi dobře vnímají to světlo, jsou na to popsané signální dráhy. Otázka je, jsou schopny v principu si to dát dohromady. Samozřejmě rostlina, která je na světlo hladověná, tak se potáhne za světlem a ona by měla být schopná na základě teda toho, že dostává vždycky informaci, bude se svítit z této nohavice, respektive v té druhé skupině bude se svítit z protilehlé nohavice, tak by se měla připravit a začít se naklánět na tu stranu, kam má přijít to světlo. Čili trénink spočíval v tom, že 3 dny je takhle prohnali těmi stimuly, které byly v konzistentním vztahu vůči sobě, ale nebyly v konzistentním vztahu vůči původní poloze té rostliny. Nebylo to tak, že vždycky se svítí a fouká zleva, nebo vždycky se svítí zleva a fouká zprava, ale bylo to vždycky tak, že svítí se a fouká ze stejné strany, a to třeba 2x zprava, 1x zleva. Jo? Je to vždycky spojený, ale je to v podstatě po každý, může být odjinut. A pak testovací běh byl, že tohle to zopakovali, ale nerozsvítili světlo. Kterým směrem se bude naklánět semenáček? Vždycky to udělali, ještě navíc je tam taková věc, že on ten samozřejmě se ví, že kytka si pamatuje, z které strany se svítilo posledně. A tím pádem vrozená reakce je, že půjde tam, kde bylo to světlo posledně. Takže oni tady to teda neměli, ten v tom testovacím běhu to foukání randomizovaný, ale měli ho postavený tak, aby ta kytka se nakláněla, aby tu kytku informovalo, že se má naklánět opačně, než by odpovídalo té její vrozené reakci. To video, který vám tam běželo v backgroundu, to je supplement z tohoto článku ze Scientific Reports, který ještě k tomu měli včera na stránkách nějaký problémy, takže se mi to povedlo stáhnout až nějak pozdě večer. A velice jsem se podívala, protože to jenom ukazuje, jak vypadá ta rouvra s těma dvouma ventilátorama, co jeden se točí, druhý se netočí. A při trošce a formováno zřejmě z mobilu. Jo? A je to takový ten efekt, že supplementary video, který ale na vás udělá dojem, že je to esteticky hezký, ale je to jako byly ty strašidelné zámky v poutích, že tam vlezete a vyprávíte, jaký to bylo krásný, protože nechcete říct, že jste se napálili, zaplatili jste 5 Kč a dostali jste mokrým hadrem po hlavě, jo, ale tak tento druh supplementu to trošku je. No ale teď jak ten pokus teda dopad? Ten pokus dopad tak, zase notace taková, že kontrola. A máme tady 2 pokusy. Jedno je F plus L, je fan and light, čili vítr a světlo ze stejné strany. Ta dolní je fan versus light, čili světlo a vítr z protilehlé strany. Vždycky kontrola roste tím směrem, kontrola bez foukání teda, roste tím směrem, který odpovídá vrozený odpovědi, to znamená, odpovídá tomu, odkud šlo světlo posledně. Ale ve chvíli, kdy té kytce foukáme, tak ona ve více než polovině případů v tomhle jejich pokusu, ty cvičené rostliny, většinově predikovaly, kterým směrem mají růst podle toho větru. Čili naučili se dát si dohromady směr, z kterého přichází vítr, z kterého přichází světlo. No, druhá věc je, že další, co teda zkoumali, protože se velice dobře ví, že rostliny teda mají paměť, třeba pokud jde o světlo, pokud jde o teplotu, takže velice dobře se starají taky o to, kdy v rámci dne to přichází. A opakovali ten pokus s tím, že provozovali ty trénovací běhy v různých denních dobách. A zjistili, že takhle krásně, jak to mají nahoře, jim ten pokus funguje. Pouze za předpokladu, že jak to trénování, tak to testování provozovali v době, kdy ta kytka má subjektivní den. No protože předtím jí normálně ty 3 týdny pěstovali světlo tma, takže jako ty 3 dny si ještě pamatuje, kdy má mít subjektivní den. Ale když to učení nebo to testování pošoupli do subjektivní noci, tak i kontrola byla naprosto zbobla a dokonce si neuměla ani pamatovat, z který strany šlo posledně světlo. Což je taky jako hezký, že nějaká návaznost na cirkadiální systém tam teda evidentně je. Neví se jaká. Je to málo, když v takovémhle jako slušném časopise vyjde věc, která v zásadě neřeší mechanismy a dokonce ani neotvírá otázku mechanismů, ale pouze konstatuje a popisuje fenomén. No. A to se teda jako stalo. Mechanismus nevíme, ale je etablován fenomén a může se jít po tom mechanismu. Tak. A tohle to už je teda snad úplně jako můj
dnešní závěr. Kam teda kráčí rostlinná etologie, když se na to podíváme, řekněme v takové té módní scientometrické dimenzi. Ta úplně první práce, kterou jsem našla, je z toho Warm Runners Digestu, který se posléze ku podivu přetransformoval na slušný biologický žurnál jménem Journal of Biological Psychology. A dokonce ten žurnál nějakou dobu fungoval, nevím, jestli měl impact, ale posléze v roce 79 zanik. Tak, Clive Baxter to publikoval v International Journal of Parapsychology, takže jako smůla. Kdyby byl šel ke konkurenci, tak Journal of Parapsychology, ku podivu, já jednu dobu až do roku 97 byl impactovej, mají uznávaný RIVem. Kdyby tenkrát nějaký RIV byl, teď už bohužel není, takže jako máme smůlu, kdyby náhodou. Potom, ta Applewhiteová práce v té Behavioral Biology, to se poměrně jako těžko dohledává, protože ten časopis prošel několika transformacema. Behavioral Biology, Behavioral and Neurobiology, Neurobiology of Learning and Memory. A posléze teda zanikl roku 97, jsa stále ještě impactový, takové věci se stávají. Možná s někým fúzoval a dál jsem ho nedohledala. A pak už jde jenom nahoru. Monika Galliano, Ekologie má 3.09. 2016 Scientific Reports mají 5.23 a kromě toho publikují krásný psychedelický suplementy. Takže otázka je, co teda je ten kratší další krok. A možná bychom měli něco s těma psychologickýma metodama ve výzkumu rostlin začít podnikat třeba i my. Že jo, Jardo. No. To prošli, no já vám to říkám před 10 let. No. Ne, ale co mě teda těší na té první práci s tím, na té první práci teď jako nemůžu se nepochlubit, že mě tam cituje. Aspoň tak. Tak, no. Tak skončili jsme v prosinci 16, co chystá Monika Galliano, teď to jako nevím. Tak tam asi to pole teď je. Ještě jsem vám tady slíbila to rozloučenou, asi to loňský. Ale ono to má i zvuk, no. Takže tohle to už můžeme pustit jen tak jako přestávce a k diskusi. Vidíte, že i ta kvalita té videodokumentace nějak upadá a dílka mých přednášek a všechno.